To bude asi poprvé za celou moji YouTubeovou kariéru, kdy budu obrečenej, protože jsem úplně šťastný. Před pár lety mi našli v těle nádor. Zvládl jsem to všechno v pohodě. Ty vole, teď tady nejvyšší fucking hora Afriky. Těžký. Respektive 8 ani nemůžu zapnout, protože je celý zmrzlý. Já nevím, díky za všechno. To je asi všechno, co k tomu řeknu. Divu každýho, kdo tohle zvládne. Vím, že to zvládají lidi za asi 4 hodiny. Mně to trvalo 6 dní. Co za hrdej. Jsem to šťastný, jo. Díky za veškerou podporu, co mi dáváte. Ale mám víc, co bych tomu řekl.